Nebyl faul, to byl zelený. No to jsem zapomněl, kurně, no tak půjdem to muset ještě někdy dát. Ne, vidím, jsem tady u toho. Oj. No, je to, kouže to, no. Pozice želvo. Láďo, když vezmeš dětka na záda, tak si jim dávat. Tak dáte nejenom koš, ale i kýlu. Tady já. 4-0. 4-0. To je po dvou. Dobře, škoda. No to klouže, no. Od ruky. A do balonu se Niko klouzat nesmí. Kousat. Dobře, Jindro, naznačil. Dobře, kombinujete. Kombinuj. Hezky. Škoda. Daj. 6-2. Dědek to vždycky zavěsí dolů. Dobře. 6-2. Stop. Konec. Pauza.